Dobrý den, dneska zase jedno tradiční české jídlo, obyčejnou sekanou. Začnu tím, že tady mám hovězí mletý, takhle ho dám do mísy. Já to zase všechno dělám rukama, jak mě znáte. Takhle to osolím, protože už tam žádnou sůl dávat nebudu, tak jenom takhle za začátek. Tady mám trošku ledu, dám to do půl litru. Trošku to zatlmenu vodou. No a jdeme míchat. Protože to úplně nejde, tak to nejdřív vemu rukou. Samozřejmě můžete to dělat jenom rukou, anebo si to můžete hodit do mašiny. Ale ta hodně studená voda, nejlépe s ledem, u toho hovězího masa, který se takzvaně zprátuje, což je tohleto, že to hovězí maso má poměrně dost vody a pak je ta sekaná taková hodně šťavnatá, tak já to teď zkusím ještě jednou. Asi mi to půjde líp, je to lepší. Ještě si tam přidám do toho ledu maličko vody. Se mi zatoulala jedna ledová koska. Zase to ještě vemu rukou. Samozřejmě dá se to, jak už jsem říkal, dělat jenom rukou, ale ne každému to vyhovuje, takže to zkouším i já. Vidíte, že jak tam dávám tu studenou vodu a tam... Víte, já budu mluvit, protože ono to pak není slyšet. Vidíte, že jak tam dávám tu studenou vodu s ledem, takže to maso, to hovězí maso prakticky moc neřídne, jo? Že ta hmota jako zůstává pořád taková kompaktní. Nějakou práci to dá, no ale zase, aby se to maso hezky spojilo s tou vodou, tak zase ještě trošku to tím strojem. No vidíte, že zase to hezky drží a samozřejmě v profesionálních kuchyních na to máme stroje, takhle doma, vidíte, taky to jde. Tak já myslím, že takhle první krok bychom měli hotov. Tak. No vidíte, teď už tady mám česnek, tak jako vždycky, no a takhle půlku cibule na pokud možno hodně jemno. Tak vidíte, tady máme krásně připravenou tu hmotu, jenom z toho hovězího masa. Tak a teď pojedeme jedno po druhé. Česnek, cibuli, jedno vajíčko, postaru pěkně, tak, chytřit z kořápku. Tak, přidám tam pepř, dám tam majoránku, zase ukážu na dlaň.
Ať to hezky voní. Tak. Přidám 3 žičky mouky. 1, 2, 3. Přidám vepřový maso, který mám umletý taky zvlášť. No a budeme pomalu, ještě tam si nakrájím slaninu a budeme míchat. Tak, takhle jemný kostičky. No. Takže dosekaný patří slanina. A tam dává tomu takovou tu šťavnatost a tu chuť správnou českou. No. Tam. Tak nejdřív to zkusím míchat. Ne, nebudu to zkoušet to rukou po staru. Tak. Krásně to promíchám. Zase musíte si s tím trošku dát práci, aby se to opravdu, to sprátované maso se všema těma ingrediencema a tím vepřovým masem pěkně spojilo. A to bude ono. No vidíte, jak nám to jde rychle, teďka jenom takový slabý filmeček oleje, to úplně stačí. No, tak to bude napůl. Takhle si udělám. Trošku si namočím ruku. No a jedu. Jedna šiška a se si namočím ruku. By byly stejně, pokud možno stejně tlustý. Druhá šiška. No, mám troubu předehřátou na těch 180 stupňů, jak to tam šoupnu a pak to trošku podleju a bude to. No, vidíte, tak to tam mám 10 minut, jdem se na to podívat. Jak se nám to krásně peče, už je to zapečený, takže tam dám takhle trošičku vody. A zase to tam dám zpátky a pak už to zase budu jenom napěračkou občas přelejovat. Tak. Jedeme dál. Tak, dalších 10 minut nám uteklo. Vidíte, takhle si to nakloním, hezky to přeleju, aby to mělo hezkou barvu. No a šoupnu to tam zpátky. Tak, myslím, že ještě jednou, už to bude úplně hotový. Krásně se to peče. Barvička už začíná být zajímavá. Tak já myslím, že tak ještě těch 10 minut a celkem to bude asi 3/4 hodiny. Takhle na to ještě šáhnu, jo, to bude ono. Tak 3/4 hodinka odběhla. No, už je to hotový. Jdeme s tím takhle ven. Hop. Takhle to předám na mísu krásně. Sekaná, jako když ji vymaluje. Tak, musím se pochválit. Jak se říká, nikdo to za mě neví. Tak, teď si tam takhle cmrnu trošičku vody, ale opravdu jenom maličko, mám mokrý hadr. Tak. No, takhle to všechno odškrábnu. Tak, nechal jsem to jenom lehonce odvařit, vidíte. Všechno toto je tam připečený. Takhle to dám, to není moc vidět na pánvičku. Zase polepším. Opravdu tam nenechám vůbec nic. Takový spořivý. Tak. No a teď to necháme jenom lehonce zase vydestovat, ale tentokrát tam nebudu dávat mouku, dám tam jenom kousíček másla
až to bude úplně zavařený a to budeme polejvat tou sekanou. Tu sekanou tím budeme polejvat. Tak vidíte, jenom tak lehce jsem to nechal vyvařit. Moc. To spadlo. Tak. No, krásná šťáva. Nasekanou, jestli k tomu budete dávat kaši, brambory nebo cokoliv jiného. Takhle si to předsedím. Do hrníčku. No a budeme servírovat. Tak jdeme krájet. Ten první ten je pro mě. Krásně to pruží. Jeden. Šťavnatý to je. Šťáva nám z toho krásně teče. 3. No a já to udělám jenom takhle s tou šťávou. Můžete si k tomu, jak jsem říkal, dát buď knedlík zelí, bramborovou kaši, nebo co se vám bude líbit. Ať vám chutná.